Dneska dáme DCčko a Marvel trošku stranou a podíváme se na Fear the Walking Dead. Fear je seriál, který buď jste ani začali koukat, nebo jste ho skončili koukat po první sérii, nebo jste ho skončili koukat po třetí sérii, a nebo ho furt koukáte, protože jinak to nejde. Největší problém Fearu je ten, že od čtvrté série to mají noví showrunneri, který ten seriál úplně... podělali. A plno lidí se takhle na ten seriál vykašlilo kvůli tomu. Protože máte čtvrtou sérii, která začíná zvláštně. Přichází Morgan na scénu, že jsou tam ty... je tam ten černobílej filtr, takový debilní, který polovinu lidí sralo, včetně mě. A seriál se ubírá úplně jiným směrem, než skončila právě třetí série. Což nevím, jestli byl úplně dobrý nápad. Doteď nemáme vysvětlení, jak se dostali z té přehrady, jak našel Nick znovu Lucianu, a úplně se pořád to vykašlali, jako kdyby to nebylo, a pokračovali dále. Jenže bohužel pokračovali dále tím způsobem, že zabili Nika, úplně debilně, vole, debilní Charlie, zabili Madison a Morgan se stal hlavní postavou celého seriálu, takže jo. Ani finále a ani ty díly po tom mid-season finále nebyly dobrý a bylo to jako vždycky nahoru, dolů, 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 nahoru, dolů. A finále čtvrté série, ten poslední díl byl totální propadák a Marta jako záporák. Ne. Pak nám přišla pátá série, která, jo, o level, no ne, počkej, o level níž než ta čtvrtá série, a začíná na tím, že z ničeho nic naši hrdinové letí letadlem a spadnou. Úplně z ničeho nic prostě letadlem a přežijou to všichni. I don't know, man. A potom tam máte vlastně, vrátí se nám Daniel, což je pozitivní zpráva, Daniela ve třetí sérii jsem jakože hodně měl rád. A máme tam tu jeho kočičku, Skidmarka. Nevím, jak to teď je v češtině, protože vím, že to MCčko dabuje a nejsem si jistý, jak je ten český název, ale to je jedno. A potom celá pátá série se nám zabírá, těch prvních 8 dílů je takových, že se tam objevuje ten záporák, ten děda, který nevím, jak se jmenuje teďkom, to je asi dobře, protože byl nezajímavý. A potom tam máte ty vlastně radioaktivní zombíky, na který teasovali ty trailery a všichni, že to bude velký, přitom z toho bylo velký nic. A taky úplně doteď to mám noční můry, a to jsou ty dvě epizody, které se zabíraly jenom tím debilním videem, který byly totálně nudný, nezajímavý, otravný a úplně jsem chtěl... Já jsem to myslím ani nedokoukal ty epizody, protože jsem to takhle překlikoval a to se mi už dlouho nestalo, abych u seriálu překlikoval epizody. Překlikoval časy mezi epizodou. Máte tam tak 5 dílů z celých těch 16, kde se něco děje a ve zbylých je to prostě úplně o ničem. Příkladem je krásně ten 13. díl, kde se toho stane tolik, který actually je dobrý. A poprvé se nám tam objeví vlastně Virginie. Je zajímavý, je dobrý, ale z Virginie tam se snažili dělat, myslím, něco jako víc, přitom jsem k té postavě neměl žádný vztah a z prvého počátku mi ta herečka byla strašně nesympatická. No a pak se to přelomilo, ten 13. díl zase na ty nudní díly a pak přišlo finále. Finále tam to městečku, kde vlastně Virginie zastřelila Morgana, jak jsme si všichni mysleli teda. A odjeli s těma našima postavama, hrdinama, nikam úplně pryč, nikdo nevěděl nic a všichni si mysleli, že Morgan je tuhej a že tady končí jeho velká cesta z Walking Dead přes Negana a přes všechno do Fearu až boom. Ale jak tady přišla šestá série, tak jsme se dozvěděli, že věci nejsou tak, jak jsme si mysleli. A teď se dostáváme konečně k tomu videjku. To byla taková rekapitulace a teď se konečně dostáváme k tomu. Šestá série. Když jsem viděl ty recenze na
a celkově hodnocení, ať už přes foto nebo podobně, že to má přes 80%, já jsem byl jakože... Co? Nechápal jsem to a jakmile jsem to viděl, tak jsem to pochopil samozřejmě. To máte z toho seriálu najednou úplně jiný vibe, už to není takovej odpad, už se tam nezabírají tím debilním pomáháním lidí s těma boxama, který byl otravný. A má už to nějakou, začíná to být drsnější, má to už nějakou hlavu patu, scenáristi jako kdyby byli úplně vyměněni, což teda nejsem jistý, jestli nebyli náhodou vyměněni, to když tak nevím. A Morgan je konečně zajímavý. Já jsem ho měl rád max v první sérii Walking Dead a potom už mi ta postava buď mě štvala, nebo mě nezajímal a to samé ve Fearu. Ve Fearu mi spíš štvalo, že toho tam dali a že s něho udělali úplně top hlavní postavu. Ale šestá série úplně všechno mění a mám ho rád. Nikdy jsem nevěřil, že to bych to řekl, ale Morgan je konečně zajímavá a dobrá postava, která mě zajímá a mám ji rád. Hned úvodní epizoda s tím Emilem, jak měl ten klobouk, tu sekeru a jak ho tam naháněl, jak po něm, jak ho poslala Virginie na něho, byla dokonalá. A ty kokos, no. Hned jsem měl takový surovější, hned ten seriál byl takový surovější, drsnější a konečně tam něco dělo, hned v první epizodě. Bylo to zajímavý. Oh. Pak tam máme samozřejmě epizody, kde se nám představuje Dakota jako sestra, lomeno teda potom, jak jsme se dozvěděli, dcera Virginie, která ze zpropočátku OK, zajímavá, dobře, ale nějak moc mi to jako nebralo. Pak přišla epizoda, která se zabírala jenom o Johnovi, o tom, jak je v tom svým úseku, tam v té vesnici u té Virginie a vyšetřuje tu vraždu, což bylo úplně ta epizoda. Já jsem o to vůbec neotrhl, že jsem na to koukal jenom, že Já chci víc. A zajímalo mě, kdo to udělal a proč to udělal. To jsme se potom teda dozvěděli, ale to nebudu ještě předbíhat. A jinak tady musím ještě zmínit to, že u Fearu, u té šesté série, nebyla ani jedna epizoda, u které bych se vyloženě jakože nudil. Ne vyloženě, u které bych se nudil. Každá epizoda je svá, kamá je zajímavá něčím. A prostě nenudíte se u toho, jak to bylo u páté nebo u čtvrté série. Taky jsem samozřejmě vynechal, to jsem zapomněl, setkání konečně Dwighta a Sherry, které bylo hodně dobrý, hodně pěkný a romantický. A i když teda jsme se potom dozvěděli, že Sherry je s těma lidma, který Virginie odkopla a on se jí snaží pomstit, což byl by the way celkem jako zajímavý a líbila se mi i ta vyjednávací ta vyjednávací scéna, jak byli v tom jejich skateparku a jak tam vyjednávali s tím týpkem o té Virginie. To se mi líbilo, to bylo dobrý. No a samozřejmě po těch 7 epizodách, nebo kolik už jsem té Virginie přicházel čím dál tím více na kloub a začínal jsem jí mít rád. A konečně Fear dostal nějakého zajímavějšího záporáka, než byla Marta. Nebo ten Bill se jmenoval z té páté série, který byl taky totálně nudný. A líbilo se mi to, byla to taková ženská verze Nigna, lehce, a byla zajímavá. Celá linka s Dakotou, celá linka... nebo takhle, už jenom to, proč to dělala, proč dělala to, co dělala a podobně, bylo úžasné. Pak tam máme vlastně epizodu, kterou jsem teda bohužel dostal vyspoilerovanou, a to byla ta 8. epizoda, ve které se stala i nemilá věc, a to, že Dakota zabila Johna. Což jako, já jsem teda věděl jsem, že John umře, nevěděl jsem jak, nevěděl jsem kdy a nevěděl jsem proč. A po zhlednutí 8. epizody jsem se úplně všechno dozvěděl a byl jsem naštvaný spíše. Za prvé, že tvůrci totálně skopírovali smrt Nika, jenom to vyměnili z Charlie na Dakotu. A ještě myslím, že i hrála stejná píseň, pokud si nepletu, tak myslím, že hrála i stejná písnička u Nika i u Johna, když umřeli. No a vlastně jsme se dozvěděli, že Dakota zachránila toho
Morgana, jak Morgan furt týzoval, že musí najít toho, kdo ho zachránil. A taky, že Dakota zabila toho Camerona, protože věděl o jejím tom tajné skryši, odkud utíká od té svojí matky Virginie. No a s tím přichází 9. epizoda, která byla úplně dokonalej vyjednávací díl a prostě bylo napětí mezi těma postavama. Vy jste se úplně na to koukali, že co se stane, co. A od začátku do konce jste byli napětí, jak to skončí, co se stane, jestli ta Virginie teda nakonec umře nebo ne. No, nejprve to teda bylo vyjednávací, Morgan samozřejmě za toho dobráka, podobně jak Rick, prostě nechtěl nikoho zabíjet, chtěl to vyřešit, chtěl ať zůstane naživu, ať s tím žije, což se mu teda podařilo. Projednali to i s Dwightem a s jeho rangerama a se Sherry a s těma vyhnancama. No jenže potom přišla June a Virginie byla dead. Což teda byl jsem rád, bylo to hodně cool. A bylo mi to jasný, že jakmile se tam objeví June, takže prostě Virginie udělá boom. Že potom ta její chůze v tom slow motionu, jak končila ta epizoda, to bylo trošku funny. A nejsem moc zastánce toho, aby měla ty vlasy rozpuštěný, protože když měla v tom culíku předtím, tak to vypadalo líbo něco. Ale tak chápu, že změna, umřel John, musí se změnit, všechno pana mě bylo, chápu. No a teďko máme poslední epizodu, co jsem viděl, a to je 10. epizoda, která si úplně dokonale hraje s psychikou Daniela. A když je to slabší epizoda, v tom smyslu, že tam není moc akce, že to je takový uzemněnější, trošku ty tvůrci se museli sklidnit po těch dvou napjatých epizodách. A tady dostali jsme vlastně celou epizodu, která se točí kolem Daniela, kolem toho, jak má problém s tou pamětí, s tou psychikou. A ve výsledku jsem si k Danielovi vlastně našel ještě větší cestu, než jsem měl předtím. Což je dobře. A potom jsme se vlastně epizoda končila tím, že Strand nabídl Danielovi, že spolu odjedou do toho Wisconsinu, nebo teď já si myslím, jak se to jmenuje, ale to nevadí. Takhle to skončilo a tak, to by bylo vlastně, to jsou všechny epizody, co jsem viděl, protože už vyšla i 11, kterou jsem ještě neviděl, a to, co vidíte tohle videjko, což je myslím pátek, tak ve čtvrtek už vyšla i 12, a tím pádem na ty se samozřejmě hned podívám. A taky jsem ještě chtěl zmínit to, že pokud tady tohle videjko bude mít nějaký dobrý ohlasy a dobrý slednutí, tak udělám potom, jak skončí Fear, ta šestá řada, tak bych udělal kompletně celý videjko na Fear a podělal bychom se úplně na všechno. Takže jo, že tohle by bylo moje shrnutí a můj názor celkově na Fear a šestou řadu. Nezapomeňte mi napsat do komentářů, co si vy o to myslíte, jaký vy na to máte názor, a to bude asi všechno. Tak u dalšího videjka se mějte. S tím čus.